Kdykoliv byl problém, tak jste vytáhl pana Stingla? Ne, pak jsem ho už... Já jsem ho nechal už vytaženýho. Jo. To je důležitá věc, protože kdybych tam třeba jel, tak půjčil byste mě? Jo, já mám půjčil. Pana Stingla? Jo. Ne, kdybych tam jel, jakože bych si ho vzal sebou. No... Půjčte mi ho, můžu se podívat jenom. Půjčte, protože já už bych na letišti dělal pozor. Jsme tady ze no, ale vy jste jak kluci, jako vy jste jak ty kluci, jako to, protože ty my jezdíme jako těch a oni jsou úplně ti dva, já jim říkám šulini, jo, protože... protože oni se chovají úplně stejně jako vy, jako tak ne, já. Že byste byl šulin. Jako. Tak to nemyslím, jako jo, ale oni dělají... Ale částečně jsem šulin, jako. Teď jste se tak zachoval, no. No, no.